Zdravím všechny pařny, tady je Michal Novodas, tady vítejte u dalšího náhodného dílu z Happy Wheels. Chcete kameru? Že bych vám tam... Já vám tam dám kameru, že jste tady. Ahoj. Mám trošku kratší vlasy, než jste pravděpodobně zvyklí předtím, ale to snad nějak přežijete. Teďka jsem asi v Norsku, to znamená, že... Wow, máme tady nějaký nový věci. To znamená, že tady logicky teďka nejsem, ale to jste se všechno dozvěděli v nějakém videu, takže nemá cenu o tom teďka mluvit. Zkusíme hrát to první, proč ne, když je tam tak pěkně připravená. A tohle video bude kratší, kolem nějakých 13 minut, asi uvidíte, vlastně to všechno víte proč, jdeme se do toho pustit, jdeme si prostě užít hru. Nějak poslední dobou, ježiš, co teďka mám dělat? Tam bylo, že mám držet šipku dolů, nebo ne? Jestli jo, tak jsou teda pěkně hrustý, protože to mě zabilo. Tak to zkusíme, ne, doleva šipku. Dolů, ježiš, dobrý, zvládli jsme to. Ty mi to přežil, všichni žijeme. Tak to vypadá celkem dobře, taková duhová trasa tohle, tam je nějaký čudík. Aha, počkat. Co máme dělat? Hop, tak, přesně. Ne, cože? Co se děje? Dobrý, už je všechno tak, jak má být. Ty jsme dostali, ty mi taky dostal. Ale to zase tak nevadí, jsme přišli v ruce, to na kole nepotřebujeme. Takže bez problémů. Co to bylo? To bylo dost náhodný. Ale dobře, já vůbec nevím, co si o tomhle levelu mám myslet. Jak je to celý takový... sakra. Jak je to celý takový barevný, tak je to... Pojď. Tak je to celkem nezvyk. Ale dobře, já se s tím prostě popasuju, co nejlíp to půjde. Už jsme skoro v cíli evidentně, což je fajn. A jsme v cíli. Tak to bylo celkem takový příjemný, ne moc těžký. Ne úplně extra lehký, ale takový docela dobrý. Dobrá, jedu dál. Nějak se mi poslední dobou začaly Happy Wheels líbit. Já vím, že někdo říká, že to neumím, ale o tom to přece není, ne? Je to o tom, abyste si tu hru užili. Pardon, pane faraon. Tohle jsem absolutně vůbec neviděl. Vypadá to, že je to čím dál... Aha, this car can be only opened when the light beam hits the mark on the floor. Find something to bend the light. Okay, nedokáže ty mi ohnout světlo? Mám najít něco, co ohýbá světlo, aby to posvítilo na tutu. Ale, jo dobrý, tak my jsme to vzali. Ty lidi si začínají docela s těma levelama vyhrávat. To je celkem hustý. Jestli to tam zase byla někdy nějaká... Ježišmarja! Co to je? OK, to bylo hodně těsně. Ne! Fuck, ty mi! Zachraň mě! Vyskoč! Jako... Sice jsme ho zabili, ale ten náš z toho má teda nějaký záchvat. Dobrá, jedeme dál. Teda ne, to jsem nechtěl. Já jsem to chtěl dát znova, sakra. Naštěstí, už dneska to nehází žádný stupidní erory a podobné věci. Já myslím, teda vy jste říkali, že to bylo pravděpodobně... Tím, že ta síť, že ty Happy Wheels byly nějak přetížený, ježiš, co to máme v hlavě? Že ty Happy Wheels byly nějak přetížený, to znamená, že proto jsme, opak, nechte to obličej, proto jsme to... Wow, promiň ty mi. Promiň.
Ale bylo to pro dobro věci, prostě se mi tady přecházel. Já s tím nic neudělám. Tak. Přišli jsme o šíp v hlavě, což se nám asi pojede líp. A... tak. Au, ne, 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 to jsem... To jsem nechtěl. To jsem sakra nechtěl. Dobře, tak teď to už neudělám, už to udělám opatrnějc. A navíc už to aspoň udělám ten level, sakra. Tak, jeď, přejď tady malýho Anubise. Tak, paráda, dokonce nás netrefili ani žádný ty, žádný šípy, což je dobrý. Tak, pojď, ty mi to přežil. Všichni zatím žijeme úplně bez nejmenší úhony. Což je fajn, teďka si věřím, tenhle level, to je on. Ne, shit. Aha, to bylo, ne, oh. To mám udělat, sakra? Jak to mám sakra udělat? Ale já až to udělám, tak něco zvíte. To vám říkám. A tohle, to je on, já jsem minule lhal. Minule to on nebyl. Sakra, zpátky jsem chtěl jít. Zvědavý, jestli ty kobry vůbec jako můžou něco udělat. Ale pochybuju. Možná kdyby do nich třeba ty mi přímo naskočil, nebo něco takového. Tak, teďka, ježiš, to bylo. Teďka opatrně. Tak, teďka musím rychle a vrátit se. Tak, rychle a vrátit se. Dobrý, dobrý, dobrý. Rychle a vrátit se. A rychle a... Ne, hlavně si nezlom v obličej. Oh je, co tam bylo napsaný? Sapphire found, dobrá, našli jsme safír. Což je paráda. A teďka hurá nahoru, tam byla krev nad tím výtahem. Já jsem to moc dobře viděl. Wow, hej. Ah. Ne, já si počkám. Já si počkám. Tak. Pohodě. Pohodě, v pohodě. Já mám času dost. Aha, já nikam nespěchám. Ne, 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 ne. Chudák Timmy. Now you found a potion that protects against black magic. The door to the right can only be opened by Ramses key. Já musím jít zpátky? To není fér. Jako tenhle level je vážně, vážně pěkně udělaný. Ne, ne. Taky je hrozně dlouhej. Sakra. Já ho udělám, ale. A pokud ho neudělám teďka, tak to prostě vzdám. A vrátím se k tomu někdy jindy, protože jinak to nejde. A přitom to není ani zas tak těžký. Ale já jsem se prostě tam nechal rozsekat. Ježišmarja, přestaň to vytírat tím obličejem. Pardon. Ty mi je docela na kašičku z toho. Ale snad to nějak přežije. Teda, víte co, samozřejmě, že to nepřežije, ale to se tak říká. Máme spousta kaše za sebou v kole v té dětské sedačce. Oh, víte co, vrátíme se k němu později třeba. Protože takhle to by nešlo. Máme tady Dragon Flight School. Tak. Trošku se vydechám. Vyletíme za dracha. Oh yeah, akorát teda, to je nějaký dost. Podivný drak. Co se stalo? Oh. Takhle se to asi nemělo. Já nevím. Já nevím, jak to mám jakože. Aby letěl dopředu leď. Proč nemůže letět dopředu?
Leď sakra dopředu. Tak. To není možný. Já chci, aby se letěl dopředu. Tak. Jak se to má... sakra... ovládat? To prostě, já prostě půjdu takhle. Tak. Ne, na druhou stranu. Co to sakra je? Mám se odrážet tím vocasem? Asi jo, ne? Jak jinak by draci lítali než takhle? A ah, wow, ne. Dobrý, ještě pořád žiju. Hej, já nic nedržím. Já nic nedržím. On... letěl sám takhle. Tak... jako... okej. Lítat na drakově je daleko těžší, než to vypadá, mimochodem, jo? Daleko... daleko těžší, než to vypadá. Tak, pěkně, opatrně. Protože... odrážet se... takhle ocasem... pro tohle nebyli sakra draci dělaný. Já si nejsem jistý, jestli úplně všechno dělám dobře, tak jak bych měl, no tak. Tak, pojď. Dobrý. Wow, první překážka za náma. Tak teďka se musím dostat dál. Ještě nám tady běží nějaký čas, ty, nebo co? Pojď. Tak. Pojď. Co tam je napsaný? Něco s checkpointem? To. Jde, jde, zpátky, pojď, ty draku jeden, to není možný, ne, ne, zpátky, co to sakra je, co to sakra je? To je tak. A už se zase něco stalo. Já teda absolutně nevím, co tady v tom levelu mám dělat. The skies on the wings of Majestic has been set up thanks to Jim's latest update. This level now features jazzy background. Wow, no tak to je úžasný. Ještě tam máme jazzy background. Ale vůbec nevím, jak se to jezdí. Jak si svýho tohle. Tak. Dobrá. Tak dneska teda to nebylo moc úspěšný. Ale to nevadí, ne? Hop! Ne. Nějaký monstrum! Tak to se jako nestalo. Protože to jsem nevěděl, že se stane. Tak, počkáme teda, až to monstrum tady udělá tu svoji věc. Tak, a já půjdu zpátky. Mezitím se jako takhle napiju, jako profík. Tak. Sakra. Kdyby tady jen bylo něco, co mě může vyhodit do vzduchu. Třeba tady to. A kdyby to já jenom fungovalo trošku líp. Tak. Pojď. Ještě trošku, ještě o kousek. Ještě o malinko to zvládneš, ty potvoro. Tak ne, to nebylo vůbec ono. Začínáme být poměrně dost handicapovaný teda. Tak, teď jsem vyskočil moc zase. To si děláte srandu, ještě jedno. Já si k tomu vemu na pomoc v obě nohy teda. Protože to mi připadá, že bude o něco jednodušší. Tak, pojď ty monstrum hnusný. Vyhoď mě tam. Tak, hop. Oh yes. Teď jsme to zvládli úplně bez problémů.
Tak opatrně. Tenhle má totiž tendenci dost si lámat nohy, tenhle chlapec. Takže já to radši vemu pomalu, pěkně a skrz zeď. Pomalu, pěkně skrz zeď. Ježišmarja, to je nějaká pořádná zeď. Pojď, neboj se jí. Tak, paráda. Ne, co tady mám dělat, co tady mám dělat? Jo, dobrá, vypadá to, že mi zase něco bude vyhrávat na hlavu. Ne, oh, get away! Já jsem tak špatej v téhle hře. To je naprosto neskutečný. Naprosto neskutečný. Tak. Teď už to dáme. Tak. Ne, to jsem nechtěl. Já jsem chtěl jenom zmáčknout šipku dolů. Aby to. No tak, hoď mi tam zpátky tu tvojí tu věc. Tady to. Tam zpátky tu. Fuck, to bylo jen tak tak. Dobrý, teď bychom to neměli dát. Dobrá, znova. Jak jsem to předtím dal, tyjo? To pořád nebylo ono. Kaj, tohle taky nebylo ono, tím jsem si celkem jistý. Pojď. Zabij mě. No? To není zas tak lehký, jak to vypadá. Tyhle levely jsou sice moc pěkně udělaný. To neznamená ale, že jsou taky jednoduchý. Jak to řídím, sakra? Jako pořád mám asi ruce, tak možná tak, no. To jak jsem to předtím dal? Teďka to sice, jestli to teďka dám, tak už budu úplně... Tak, pojď! Ne! Dobrá, tak já myslím, že ty už jsme totálně mrtví. Huch. Není to taková procházka růžovým sadem? Jako u starých, dobrých, normálních levelů. Tak, teďka. Ne! Teďka zase vyletím do vzduchu moc? Okej, mě nejede noha, Já tenhle level prostě udělám. Ať to zabere, co to zabere, tak já ho udělám. A pokud ne, tak ne. Ale jinak ho udělám. Tak, pojď. Yes! Sice jsme si zlomili nohu, ale... To je hold oběť, kterou jsem ochoten přinést. Tak, přeskoč prst, nebo ruku, nebo jazyk, nebo co to je. Tak, sice už skáčeme pořád jenom s jednou nohou. Ale to by neměl být zas takový problém, ne? I na jedný noze se dá skákat. Tak. To máme rychle. Teďka musíme bojovat s ním, jo? Ale já nemám nohu. Což to bude dělat hodně problematický. Tak, hop, dobrý. Shit. Pojď. To mu nic neudělalo? Jak to mu to nic neudělalo? Pozor, káven. Teď jsem tam vůbec nestál u toho. Vůbec jsem tam u toho nestál. Tohle příště pokořím. Nezapomeňte hodit like videu jako obvykle, kdybych se dostal nějakých 300 lajků, bylo by to vážně super. Já vám moc děkuji, že jste se dívali, můžete mi hodit i odběr, pokud chcete. A uvidíme se příště. Mějte se. A jeden z těchto levelů příště dám, to mi věřte. Jakože se Dust jmenuju. I když se ve skutečnosti Dust nemenuju.